nejhorší kamarád Havířova. Jakub Dominik! No, kdyby tam jo, ze školy a ze stejného dvorku. Nikos Petros Tuluris. Pan Gartagan. Co, už to je něco to vyjívalo, ne? Jo, tak to potom muž, kterou vždycky, když představím, tak skončí veškerá hudba. Pan Andřej Kijunka! Dámy a pánové, loučí se s vámi ostravská havířovská kapela, která si 25 let říká Kyšno!